Dovolím si pozvat tady k sobě tři nejmladší členky, Zuzku, Wendy a Mirku. Nejmladší. Pak to bude na to, co řeknu. Zuzka je naše nejmladší. Zuzka Červenková z Vytokemu. Ona se pořád rozkoukává. A možná jste si všimli. Ona jako jediná z nás nemá složku. Víte proč? Ona je šprt a umí všechny písničky vzpomnět. Takže hraje na flétnu, když je potřeba, tak se nás zavolá.
všechny zaskočí a zaspívá. Když jako úplně nejmůž, tak ta gitaru a hraje gitaru, takže jako teď už to dlouho nebylo, ale i to je. Děkujeme. A Anička, to je absolutní soprán. Kdykoliv vytáhneme nějakou nižší písničku, tak začneme hulákat, že tam nic pořádného zpívání není. Můžeš ukázat ruce, prosím tě? Tady zpívala tu jednu písničku s Janou. Ona je hrozný, ale úplně hrozný, takže děkuju. Teď mě už dostávají jenom otec se synem Kupkovi. Co vám k ním mám říct? Radek. Radek je zpěvák, nosič, skladatel, hudebník, prostě šikovný synek řesnický. Nedokážete si představit, jaký je problém, když Radek začne zpívat mimo rytmus, a když mluvíte jde. To jako pak začnete uvažovat, kdo je ten otec a kdo je syn. A víte? Jako teď chlapi, neurazte se, ale víte, když je náš Děkujeme všem, a my se teda dovolíme poslední písničku. Je to písnička Riadka Nohavici, Křížskou.